takže základ mám hotový, mám sjednocenou pleť a teď se vrhnu na oči. Vybrala jsem fialovou tušku a tu jsem vybrala, protože mám oči do zelena, zelenomodré, takže mi krásně tu zelenou barvu očí vytáhne. Zvolila jsem trošku jiný tvar líčení očí, tmavý stín jsem dala jak do vnější části, tak i do vnitřní části oka a to nám udělá takový vypouklý tvar. Fialovou tušku jsem dala jako podklad a potom jsem přes něj dala fialový stín, abych ho zafixovala. Abych oči zakončila, tak si vezmu hnědý stín, který dám do ohybu oka a taky černou tušku, kterou orámuji oko. Oči mám hotový, takže teď se vrhnu na dokončení pleti. Vezmu si bronzer na vykontrování a potom tvářenku a stíny, které jsem používala na oči, tak použiju jako rozjasňovač. Bronzer nanáším pod lícní kosti, abych si trošku zúžila obličej, taky na spánky a na vrch čela, abych si ho trošku snížila. Líčení mám hotové, takže teď si vrhnu na nehty. Vybrala jsem tady tu krásnou bílou a přesto štětečkem udělám pár tahů tady těmi fialovými, abych je sladila k očím.